Konnichiwa minasa, já vás vítám po dlouhé době u mobilní hry Azur Lane. Já jsem fanoušek této hry, série, viděl jsem anime, jakékoliv už, myslím tu jednu sérii, druhou, ať se vám líbí nebo ne, Crossway hru jsem natáčel, hrál jsem ji, nemám ji dohranou na PlayStationu, mám ji na PCčku a tak dále. S Azur Lane jsem natáčel spoustu event videí, které stojí za prd, já tam nic nerozebírám, jenom že ty eventy jsou a dávám ty buildy. A teď dlouho žádný event jsem nenatáčel, byly nové, myslím, eventy, byly rerun eventy, ale zdalo se mi to zbytečné, ale tenhle jste se musel, nebo se objevil nový event, který přidává jakože nový lodě, některý ne. A je to na moji oblíbenou frakci Iron Blood. Na moji oblíbené frakci Iron Blood, jednu z mojich nejoblíbenějších. A tady už vidíte, jak se event jmenuje a postavu, proč zrovna a i to natáčím, neboť se zde objevila postava lodní dívka, to moje waifu Bismarck. Ona už ve hře Bismarck je, ale to je její nějaká jiná verze. Je samozřejmě to opět bitevní loď, ale pokud ten lore, ten event hrajete, ten příběh, tak víte proč a můžete to, pokud to z vás víte, proč se tak aj bude jmenuje, za chvíli si ukážeme, můžete napsat, ale protože je to Bismarck a Iron Blood a ty prostě ty postavy, a už je to Iron Blood, Royal Navy a další ty frakce, prostě tak, já si teď Sakura Empire, Dragon Empire, Eagle Union, Iris River, prostě ty další frakce, tak prostě ty postavy, prostě ti vývojáři ví, jak je udělat, prostě je to waifu nejlepší postavy prostě v té hře, nebo pro výba, pro otaku, jak dělané. Když si přepneme na ten event, já to tady mám, takže event se jmenuje, já nevím, jestli se mám snažit tady to přečíst, tady ho máte, a máte i ten obrázek, volání armády Iron Blood, ale ten event máte tady, Bismarck, event začal 25. května, končí 14. května, dneska je, jak vidíte, 6. června, takže já jsem řekl 14. května, ne? Začal 25. května a končí 14. června tohoto roku. Ten event je poprvý, takže hádám, že můžete čekat rerany, a já teď jsem moc odsvětla, teď je to lepší, takže můžete čekat nějaký rerun, ještě bude, je to poprvé, takže se nebojte, pokud jste ho nestihli nebo nestíhnete. Co se týče postav, jak jsem říkal, Bismarck Zvě, nevím, jak se to vyslovuje, čte, takže tohle je nová verze Bismarcku, je to Ultra Raid postava, takže získat je extrém, construction má 6 hodin, 1,2%. Dále tu máme U556 meta, co jsou ty meta postavy, většina z vás, co hraje, víte. Resimburg, což by měla být nová postava, nepamatuju si, že by už ve hře ještě byla, já se jenom tak podívám, že ve hře není, ta by měla být nová. Potom Otto von Alsleben, neumím německy, sorry, tak taky by měla být nová. A Jade by měla být taky nová. Jediná postava, která v té hře byla, je Bismarck. Takže můžete napsat a prostě ta je ultra nejvíc, vlastně ta raid, super raid postav, ne, je to ultra nebo jak je to? Jsem úplně zmatený, dlouho jsem nehrál, nenatáčel, takže z toho takový ultra raid. Ultra raid, postava ultra raid, já říkám, jsem debil. Ultra raid, prostě rare, ultra rare, postava raid. Nejsem jak Ripple. Ultra raid, postava a další jsou klasicky už, jak znáte, super raid a elite, fialové elite, rare, žluté, ultra rare, rare do prdela, proč já říkám raid, rare, je to rare, ultra rare postava. Samozřejmě je tam zase v tým buildu máte, když uděláte 200 těch buildů, nebo prostě za ty cubes, to vychází 400 cubes musíte mít, tak máte ji garantovanou. Samozřejmě vzhledově není co dodat, skiny, blíží se léto, letní sezóna, takže letní skiny, New Jersey, takže ultra rare postava dostal, prostě ty skiny vypadají všechny nádherně, jakokoliv v těch postav. Taiho dostala skin letní, já bych, protože mi tady v pozadí mluví Taiho,
která má Wedding Dress už. Já doufám, že vývojáři udělají na Bismarck Wedding Dress, neboli svatební skin, nebo verzi její. Tady ještě přidají jako ultra rare postavu a furt to nemá. Samozřejmě každý z fanoušků, co má svoje oblíbenou lodní, by chtěl na ní ten Wedding Dress skin, ale na ty ultra rare postavy by je mohli dát. New Jersey myslím má Wedding Dress, já se jenom podívám. Má, jo, tak nechápu, proč to nemá Bismarck, která už je tam od začátku snad. Mezi první postavy Iron Blood samozřejmě. Je tu nějaký svůj základnu si můžete samozřejmě tím tématu letním dát. Je tam i event, samozřejmě tady máte rozepsané ty, když dáte buildy a tak prostě ty body sbíráte, tady se nevím jak se říkají, Confession Fragment, takže opět tady sbíráte, je to tady rozepsané popisku videa, pokud ještě neznáte, nepoužíváte, máte odkaz na Azure Lane Wiki, kde máte všechno rozepsané, eventy, které už byly, postavy, různé ty fáze těch má toho příběhu a tak dále, je tam všecko, samozřejmě je zde i event shop, když nepotřebujete ty fragmenty, když nazbíráte 112 550, což je o extrém, tak si všechno tohle to můžete odemknout. Nemusíte, našetříte 8000, odemknete si tu U556 meta. Jo, a tady máte mesotou, že na za 10 000 zase by tam měla být postava, což je ta Elite Jade. Takže v popisku vydáte a máte odkaz, já to vypínám. My se podíváme. Půl, kromě toho, že ještě vyšla ten nový event, tak v průběhu toho eventu vyšly další nové skiny, jaké ty party dress. Samozřejmě tu máte na omezenou dobu skiny, můžete si odemknout. Máme tu Taiho, máme tu New Jersey, máme tu Risenburg, máme tu Bismarck a Chapel, Illustration a Amagi. Dále tu máme samozřejmě ten event, kde tu máme Exchange Sword Build a na ty body. To je to, jak jsem říkal, ten party dress, je tu Little Taiho, můžete získat a tak dále. Plus je tu i Wishing Well, kde si můžete vybrat, jaké postavy, jako jestli chcete bitevní lodě, lehké lodě, nebo křižníky, nebo special lodě. Dáte si to, vyberete si, jaké chcete a budete mít na ní ten, na ně ten právě ten zvýšený drop, který zde probíhá. Jo, ale prostě to máte na vybrané lodě, když dáme tady, máte to za ty body, ještě to i nemám, a plus zde ty skiny nebudu ukazovat. Já pokud dostanu Bismarck, nevím, mám, koupil jsem si Gemmy a ten na Bismarck stojí 980 a právě uvažuju, ona není 2D, jak mají některé třeba tady postavy, ta jeho má, ale 1180 je moc a uvidím, jestli dostanu Bismarck, tak bych chtěl na ní. Prostě ta Bismarck je tam vždycky pěkný, na Taiho taky, na Taiho už mám ten Wedding Dress, New Jersey nemám, nebo Risenburg, uvidíme, je tu spoustu těch pěkných skinů, dokonce a já na mě má pěkný Prince Henrich, tu myslím taky mám. A Maki taky mám, já si musím podívat, jestli mám Prince Henrich, já si myslím, to je Iron Blood, Prince Henrich. Mám. To vypadá tež pěkně a ta je dokonce 2D, ne? Ne, animation, škoda. No nic, jdeme na ten build, mám 148 cubes, je to málo, není to na těch, nedosáhnu na těch 200, doufám, že budu mít luck. 4x dív, samozřejmě teď získat, to musíte mít hromadu cubes, dá se to našetřit. A já jsem nějaké 3 vyše dál, nedostal jsem já žádnou z těchto postav, takže pokud se nepletu, jsou to tady ty 4. Jak, kromě té Bismarck, jo, jsou prostě nové, akorát, že Bismarck je tu jak dvo. Nová její verze, to zjev, nebo jak se to čte, nevím, vyslovuje. Takže tyto 4 prů, ta elitní postava, která můžeme získat. Takže 5 postav by to mělo být, pokud se teď nepletu. 5 by to mělo být. Doufám, že jsem to nepodělal. Ale nevaj, to je už jedno. Jdeme na to, jdeme na ty buildy. Já to budu nějak sestříhávat, protože samozřejmě tolik noků v přístavu nemám místo pro ty postavy, ale nevadí. Sami mi napište, jestli furt hrajete Azure Lane, nebo se k tomu vrátíte. Jaké oše oblíbená frakce? Jestli je to Iron Blood, Sakura Empire, Royal Navy a ty další. Tak jdeme dál, aspoň prostě tu Bismarck chci, samozřejmě, že to ultra rare postava, to by tam měla mít tu animaci.
Já bych tu chtěl animaci vidět na telefonu, prostě ty mobilní hry na telefonu vypadají pěkně. Já to hraju na emulátoru. Azure Lane nemá svůj PC verzi, jako třeba u ostatních už mobilních her, některé třeba Godness of Nike to má PC verzi. Sice ty na tím PCčku ty hry jsou úplně nejkrásnější, ale jsou trochu s tím rozlišením a tak přizpůsobeny. Tak, jdeme dál. Ale já chci mít lag. Nic. Zatím žádná nová postava. To je docela dobrý. Takže Otto von Alvesleben jsme získali nová super rare postava, super, aspoň jedna. Z pěti postav. Že já mám strach, že nedostanu Bismarck, ještě budu mít sice čas, když získat ještě na to 8 dní. A já si ten skin neklajmu hned, protože ty skiny jsou myslím limitovaný. Nevím, jestli pro tady ty postavy, jo, myslím, že ne, pro tady ty ne. Že oni mají vlastně jak kdyby jeden skin, což je tenhle, ale ty... Tady ty by měly být limitované, tady ty. Pokud se nepletu. Ale tady ty by neměly být. Ne, jsou limitované, aha, 8 dní. Time to left, tak to je docela blbý. OK. Takže kdybych ji třeba dneska nedostal, tak já si ten skin dám na nějakou jinačí postavu a pak ji dostanu a budu z toho naštvaný a pak už nebudu moc získat ten skin, jo. Takže tak, tak já už nebudu mít asi místo, ale nevadí. Dáme to, ještě že to můžeme rychle dát. Tak, snažil jsem se něco uvolnit. OK, po druhý. Nestěžuju si. Takže pořádná Iron Blood dračice. Wow, prostě perfektní. Ta postava vypadá perfektně. Pokud nezískám asi tu Bismarck dneska, tak ten skin si klajmu na ní, i když tam jsou ty zdarma na omezenou dobu, na ty dva dny, takže uvidím, jinak bych si to dal na ní, no. Na Bismarck bych chtěl prostě ten Wedding Dress. Takže nová postava, OK. Ještě doufám, že nám padne. Máme dvě nové postavy z pětí. To je super, dokonce jen dva máme dvakrát. Abych řekl pravdu, já jsem ani nedával, moc nedávám ty prstínky na postavy, které nemají Wedding Dress, ale po dlouhé době jsem si to rozmyslel u té Bismarck, protože Bismarck je prostě top. Za mě waifu. OK. Tak, pojďme. Guten Tag. 鉄血戦艦ビスマルクよ。 私たちは別に初めましてではないけれど、この新しい格好に驚きでもしたのかしら？お互い理想を背負う存在として、こうして再び手を取り合えること、嬉しく思うわ。 Je to tu, boys. Let's go. Prostě to je velký lag. Já prostě na ultra rare postavy většinou mám lag. Párkrát jsem neměl na tu New Jersey a další Iron, jak byl Iron Blood event, tak tam taky byla ultra rare postava jedna, která vypadala ale na Bismarck. Wow. Takže ten skin si na ní klajmnu, protože nevím, jestli tady ten hlavní vzhled nevypadá pěkněji než u toho předchozího, můžem si ukázat, ale ten letní skin, ty tam v plavkách. Nevím, vypadá tak, ale je to Bismarck. Wow, tak to jsem rád. To je ta meta postava.
海のパーシバル U556 が来たよ。私に手伝えることって果たして本当にあるのかな。邪魔することになるからよろしくだよ。Já mám pocit, že tam ty meta postavy ani nejsou v buildech, většinou jsou, že je můžete získat, pokud víte, možná víte, normálně, ale tak OK, to mě právě překvapilo, to byla i taká animace. Takže, wow, tak to vypadá dobře, jestli ona není, prostě já dám meta zbraně, meta postavy, takže z těchto 4 nových postav, které teď vidíte, mám všecky, což je super, mělo bych 3 cubes, ještě si dáme nějaké si a tu pátou můžu získat. Ona je v Access Shopu, ale tu Lord, nebo jak se jmenovala, myslím, je v tým příběhu. Já se podívám, já mám pocit, že meta postavy můžete získat právě Meta Lab. Jo, tady. Jo, je jich tu už spousta a většinou jde získat takového toho Battle Passu. Nemám je úplně všecky, třeba tady nemám, že na to potřebujete ty tikety nebo něco, ale OK, můžete taky napsat, takže já jsem spokojený. Já si tady jenom vyzvednu ty odměny a udělám si místo. Tak já se budu muset podívat, co na ty postavy dělá a tak použít, ale tak to je super. Tak dnešní po dlouhé době, co tady natačím, pěkný lag. Nejdu ani vidět, že tu není tady světla. Já mám zaplo světlo, takhle jsem si zapínal. Takže mě osvětloval. Vedlo. No, tady musí to vidět, ale jdu trochu vidět. To nejdu vidět. Aspoň trochu vidět. A nebo nějaké cubes necháme, protože nemá si, jak vždycky by někdo z vás píše, pokračovat dál, když jsem všechny už postavy získal. Jo, mám úplně všecky, kromě té elitní, která jde získat právě že v tom příběhu. A to by bylo asi tak všecko, jo, dokonce je ultra rare, postavy jsou docela, tak mají tu 2D animaci, takhle pohyblivou. 2D live, no jak to tam je, což ne, všechny klasické postavy mají, a některé to nemají se skinem. A jdem si klejnout ještě ty skiny, dáme si to teda na Bismarck, mám jich 5 dokonce, tak je to super, je to na 2 dny vždycky. Aha, takže to můžeme mít, takže to je i na klasickou Bismarck, která ve hře byla, jo, tady vidíte, jak má vzhled, jak vypadá ta Bismarck, co byla ve hře, to je ta nová, její verze, nevím, která je lepší, můžete taky napsat, jestli je její ta nová, přece je to ultra rare postava, ale že ten skin jde na obě dvě, tak to je super. Takže já si to dám na tu novou. A pak si dáme ještě skin na Risenburg. No tak to je mocno. Takže tam není zvuk. Já doufám, že vydají novou anime, nějakou sérii Azur Line. Myslím, že má být nějaká, ale ta, co byla ta původní, nebude mi pokračoval příběh, protože ten příběh by stal za to. Tak dáme si to na ní. Mám ještě 3, nevím, na koho to dát, jestli na Taihou, protože Taihou mám. Dáme si tady na Taihou, ten letní. Ani konečně vyšel ten Vidin dress, což se jako hodně lidí chtělo. Nevím, proč tady teď nebyl zvuk, i když ho jsem měl stáhnutý, by měl mít. Takže to je zklamání. A nevím, pak na New Jersey nemám. Chopin mám. Illustration a magii. Já jen se podívám, jestli mám vztahlý, mám, takže nevím proč. Tak tady máme už Bismarck, vypadá to pěkně, je to rozpohybované. A ona je tež. Na, naze?
OK. Kromě více ty skinu, že jenom 4 nebo 5 jich můžete mít, já ten 5 ještě nemám odemkli, že bych mohl mít. Já se jenom nevím na koho mám, ještě mám 2. Jestli to mám dát na tu Amagi, anebo čop, myslím, že ji mám tež. Musel bych Kagugat pryč, jak vidíte, a na ní si dáme ten skin, a pak jak mi skončí jeden z těch skinů, tak ještě bych chtěl vidět tu, dát si to na tu Amagi. どうしてこんなところまで理由を聞くのは無粋ね気分転換かもしれないし音に引き寄せられたのかもしれないし指揮官と私の思いが通じたと思うとなんだか嬉しい気持ちになれるわね OK, a máme to tu. Takže to by bylo asi pro dnešní video všecko z Azur Lane, prostě já nemám co dát, prostě mě ta hra, ty postavy, design, skiny, všecko líbí. Jak říkám, na Bismarck bych si přál aspoň ten Wedding Dress. Pokud, jak říkal jsem taky, hrajete Azur Lane nebo jste se k němu vrátili, můžete napsat, koho byste chtěli, koho jste získali, jaké informace. A to je ode mě vše. Pokud byste chtěli více videí z Azur Lane, jako fakt, že více, nebo jste crossway hry, kterou mám už na PC, na ten PlayStation, já ji mám rozehranou se všema DLCčkama, ale to natáčení je takové, přesustřihovat kartu mi to prostě dělá trochu problémy, ne, že by mi to nešlo, ale jak to tady mám vždycky zapojené a tak. A na tým, sice na tým PlayStation se lépe možná radši hraje než na PC, ještě jsem to neskoušel, ale uvidíme, můžeme někdy zahrát, napište mi to a já se s vámi loučím a u dalších videí někdy příště. Čau.